Nazdar námořníci, piráti a přístavní povaleči. Spustil se nám public test verze 0.5.16. Je tu samozřejmě klasika zajímavých úkolů s odměnami na hlavním účtu. Tak první je zahrát si jednu bitvu. Kdo by to řekl, každý dostane 3 vlajky od každé. Další úkol je udělat 5000 zkušeností, dostane se 10 kamufláží verze 6. Podíváme se, jak to tady máme. No, už to tu není vidět, už to zmizelo, už je mám. A třetí zábava, vyhrát 10 misí na jeden den Brémka, a to s loděmi Eisenau, německá sedmičková bitevka, Neptun, což je britský devítkový křižník, Dresden, německý křižník na druhém týru, a nebo Kolberg, německý křižník na třetím týru. Samozřejmě, co se nestalo ve výzkumu, když se podíváte, nebo tady nahoře, byla začátek, každý dostal 100 000 dublonů. Když se podíváte ve výzkumu, co se nám tu urodilo, ano, každý si může pořídit prémiové lodičky. No, vidíme, nádhera. A tak ho, bomba. Takže když jsem si chtěl udělat Eisenau, že bych si tu misi začal plnit z Eisenau, tak samozřejmě s šeskou jsem šel proti všem. Ataga, Kutuzovi, Bismarcky, naprosto nesplnitelný, samozřejmě. Čekat na z Leandra, až se vyškrábu na Neptuna, to je to tež bledě modrém. Pardon. No takže nakonec jsme s kolegy udělali to nejjednodušší, vzali jsme si Emdeny a Kolbergy a udělali jsme si pár bitev. Takže zatím to máme tak, že máme splněno kolik? 6 vyhraných bitev z 10. Dotáhneme to, dejme tomu příště, jak vidíte, odměna 20 prémiový účet na 24 hodin. Tak vám tu naprezentuju několik her, protože to bylo zábavný, protože jsme dostávali 2 na 2, třikrát proti jednomu týmu Rusů, pak byli zase s náma, tak jsme si krásně psali. V jedné bitvě jsme dostali i letadlovku, naše nepředvedla vůbec nic, za to jejich ta nám dávala teda zabrat. No, bylo to takové zábavné, takže spíš pro pobavení, pro prdel. Podívejte se na to, jak to celý vypadalo. Zas ty samý dva. Ups. Sam to. Nevím, kde jsi? No, už jedu. Dobré, už jdem. Zase jsem samý postup nahoru. Zase jsou to ty dva. Ty jistý? Tak ne. Takže zase dírou tamhle. To jistý. Ta jistá trasa. No nechápem, ale kde on išel, keď nešel ani na náš. Já vůbec nevím. No však je padl na. Je to jeho problém. Přitom ten jeden se tváří jako v divizi a ten druhý je nedivizní. Chcel ho přijat do divizi, víš. Ale je to ten samý Lolo FCE, to si pamatuju. Ten Chester malo nevím. Tamhle je. Nevidím.
Nevieš, kam mi strieľať dobre je. Ale vpredu by mali mať muničak. Vôbec neviem. Mám ďalšieho. Tamhle je druhej. Zaliter dostal a ideme do toho druhého. Dobrý, a tady ale mám toho druhýho. Ten odjíždí z kepu. Hoří. To tam je Vejmut. Vejmut? Britský křižní dvojkový. Jsi nejezdil Brity? Ano, a nějak mi to ušlo. Tak je. Sakra, jsem se celý. Zastral od toho. No pomeň. Už vidím, dole. Vejmut. Careful, fuck.
tento je hotový. Jo. A zpráva Dresden. Dobře. A je tam ještě ten jeden, ten jel nahoru úplně na sever, tamhle. Mám ho. Ten callback cípnul, jo? Jsem schopný ho trefit, ty vole. Krásné, viděl jsem tu kapitu z Ruska dovězl. Avián. Červený, zelený, černý. Všetky jsem jedl. Čo ho neujebeme? Čekám ho, jak se dá. No, konečně. To bylo lepší bitva. Trošku jsme si zastřelali. No, chceš už tu Kolberka? Jo, já akorát skočím nalejt pitíčko. Dobré. Tak Kolberka. Za chvilku jsem zpět. Tak kde se objeví protějšek? Ne, kepujem. Jedem teda B. Jedem teda B. Nebo můžem zkusit to Cčko až to. Povídej, povídej. To jenom to bylo jednoznačné, protože jsou taky blbý tam v tom, ono v tom pořadě. Zjebliny. Vyser se na tu televizi, fakt jo. To jsou kokoti normálně tam. Takže? Rusáci, Rusáci na A. Já jedu na B. Už tam jedou. Dám Hčka zase.
Vypál ty Hčka, já Pčka. Dobře. Zapalovat a já ho budem jebat. Jak to máme v pořadí? Palec, ty když tak zůstaň nějak za náma. Že by si pomáhal, když tak krejt ty rusáky, jo. A kořenáči ty za mnou. Jsem ti za otazem. Já to vidím. Já jsem myslel palečka spíš, že by se natočil trošku doleva, aby měl boční pohled a... Tak jeď ty sráči. Já taky jako čekám, víš co jak... Palečku, tam někoho vidíš? Ne. Jeď jako spíš, no já jsem myslel, že by si byl spíš na diagonále od nás, že by si pomohl těm rusákům eventuálně, jo? Ne, že se tady všichni nasere, už je tady. Jo. Dneska, když vidíme nepřátelé, zatím oni tam toho nemají. Já nyní nemám. Tam má zmetka. Tam má. Je! Mamonku? No! Vystrč růžek. Máme tady jednoho na pět. Já nemůžu vystrčit růžek, já jsem na ostrově, na poze, na... Dobrý. Tak já to udělám jinak. A on po mně střílí hodně, víš? Jo. Já ho nevidím. No on je za skálou, no, takže... Dostával. No já taky dostal, no. Já musím vědět, protože on je schovaný za skálou, já se do něj netrefím. Na konci nikoho není, on je to bylo de kempy. Já dávám za 400 a on mě sundal. Už tam jdem. Já ho nevidím. Těchličku on zajel, zacouval. No, takže jeden zprava, druhý zleva. Tak já jdu taky dopředu. Já sice dostanu asi jednou a lehnu, ale... Orhalen, výborně, tady je. Ty vole, ty APčka mu nic nedělaj! No, jste na prdel dostali, takže pustíte ma. Treba se tu kempnout, dostám v kempe. Ten druhý je tady na tom. Kluci už tam jedou. Ale nevím, kde je zbytek teda. 18 sekund ještě. Akurát vyjdem z kempu a budem to mať. Tak já zastavím. Ty zbrzdy. Brzdím. Kde jsou ty zbylý 4, ty vole? A já. No buď jsou AFK. Dobrý, jedem. Což by bylo dobrý pro nás. Po nás tady objížděj. Ježiš, za náma! Za prdelí, ty vole. A jo, brzdi a couvej. Proč? Protože tady protože... máme... Pověšenýho vlajkama jak na Vánoce. Pozor na zase kokot.
2100. Počkej, jak já ho upálím, vole, ajzla. Já jsem bezvýhodný. Dobře, ty. Další. Sorry. Nevadí, to je Rusáci. Rusáci jsou v plný palbě. Ten druhý nestřelil. Jo, akorát tam musí dojet. Ne, na piču čo robá. Mali nás skoro jedného dojebať a potom druhého. Jo. No jo, oni šli kluci zase do Drážďan. A už by... Už má jenom pár HPček každý z těch dvou. By je mohli dorazit. No to by musel ten druhý, oni to robí a jeden ten druhý. No. Naraz. No ale už je dole, zahrkují. Já si je dám do Friendlist a budu s nima hrát, vole, normálně. Ne, to oni budou na ruském serveru. No. Ten X-Hazard. To je ten debil s tou letadlovkou, se neudělal vůbec nic. Tak to jsem zvědavý, jak se umístil tady teda. No v rytí je. Úkol 2 splněn. A odměna na hlavní výzky je 5000 bodů zkušeností. Takže mám ty, mám vlajky, mám kamufláže a v celku už mě prémia mě nezajímá, ale už pro tu prdel by to bylo dobrý. Vyzvednu odměnu teda.
Tak dva ty smrty jsem dal. Pěkný.